Ahoj, tady Martin Poslušný. Chci ti připomenout, že za necelý měsíc vyjíždíme z akci Setkání s Božím srdcem. Možná si říká, že to bude konference jako každá jiná. Já ti chci říct, že nebude, protože od samého počátku vidíme neskutečné Boží vedení. V každém kroku přípravy. A představ si, co se může stát, jestliže konference je zaplánovaná Bohem samým. Něco se stane. Bůh dělá nové věci. Bůh bude dělat nové věci v Česku. Věříme, jsme přesvědčeni o tom, že tato konference bude něčím novým, že Bůh něco udělá, protože Bůh nedělá žádné věci jenom tak. Zveme tě, přijď s otevřeným srdcem, přijď s hladem a žízní po Bohu samotném, protože to jsou katalyzátory pro to, aby jeho přítomnost mohla sestoupit opravdu mocné síle. Přijďte 25. května do parku Landek v Ostravě na Landeku, v Ostravě Peckovicích, ještě jednou 25.5. Těšíme se na vás.